Ahoj Kitten Kiara, vítejte u dalšího dílu Kiary svět. Dnešní díl budou questions and answers, neboli otázky a odpovědi Christmas edition, tak jdeme na to! Vítej v Kiary světě! Všimli jste si, jak tady mám krásnou výzdobu? No nádhera! No tak, tyhle otázky a odpovědi budou fungovat tak, že já tady mám tuhle tu krásnou čepici santovskou, no a já do ní tak vždycky hrábnu a vylosuju si nějaký lísteček, třeba takhle. No a tam bude napsána otázka, takže rovnou se podíváme na otázku číslo 1 a to je nejoblíbenější vánoční písnička. To je hodně těžký, protože já jich mám hodně. Ale nejradši mám asi od Ariana Grande Santa Tell Me. Znáte ji? Je mega super. Tak jo, otázka číslo 2 a to je... Co si přeješ k Vánocům? Takže, já si k Vánocům přeju hlavně mikrofon. Potom, úplně nejvíc. Vím, že to asi upáko Ježíšek nezařídí, ale tu zprávu může předat rodičům a to je... mladší sourozenec, bratříček nebo sestřička. Já si prostě strašně moc přeju mladšího sourozence. Všichni mi prostě říkají, ne, to ti bude řvát, to ti nenechá spát, potom se nevyspíš na testy. Já nutně potřebuju prostě mladšího sourozence, fakt jako nutně, to je a must be. Takže tak, jenom ještě jsem tady viděla, že mi takhle vypadly dva lístečky, aby mi potom nechyběly nějaký. Otázka číslo 3. Oblíbený outfit. No. Jakoby podle toho, jestli myslíte na koncert, nebo jako normálně. Ale na koncert, tak to bude asi, budou to takový růžový třpitivý kraťasy a k tomu takový smajlíkovej topík. A nebo, jsem si hodně ještě oblíbila. Takovej, ne Mickey Mouse, ale takovej černobílej posprejovaný. A k tomu to třeba džinový kraťasy, nebo prostě tak něco, ale to je mega pretty a úplně mega hezky. No a normálně oblíbený outfit, tak to teďkon hodně často nosím. Topík černej s dlouhým rukávem a k tomu mám šedivý teplák New York a nebo cargo pants vojenská zelená. Tak jo, další. Takže dále tady máme 3 přání k Vánocům. Takže, mikrofon, a to jsem říkala, tak nebudu opakovat ty věci a třeba i nevím, jestli znáte, strašně moc si přeju Victor Rolf Parfum, potom od Macu vlastně takový ty Squid Lip Gloss, který jsou mega teď jako populární všechno a potom oblečení jako kalhoty spíš na snowboard, protože ty už mi vyrostly, takže asi nějak takhle, tak jo. Tak jo, teď další otázka. Takže, oblíbené cukroví, perničky. Já miluji perničky, úplně nejlepší. A třeba, když jsem nemocná, tak prostě a ležím prostě doma a všechno, tak nejradši si dělám perničky. Já je miluji, jsou hlavně strašně dobrý, zdobení je strašně zábavný a prostě topovka. Další otázka. A to je... Je to dlouhá. Jak zdobíte stromeček barva? Takže my to máme, by se dalo říct, každý rok jiný, ale tenhle rok máme stříbrná, bílá, nějak takhle. Chtěli jsme stříbrnou růžovej, ale ten nakonec odkládáme na příští rok. Nejoblíbenější vánoční film. Takže miluju Sám doma, prostě toplovka. Ještě mám strašně moc ráda s animákem, mám strašně ráda Grinche, ten je úžasný. Další otázka zní. Chodila jsi jako andílek nebo čep? Já jsem vlastně tenhle rok byla nemocná, takže jsem nešla, ale loňský rok jsme šli vlastně ze třídou do ostatních tříd a to jsem šla, by se dalo říct, jako takovej polokrampus a čet, protože mě vlastně tekla krev z očí a prostě byla jsem strašně děsivý čert. A hodně malých dětí se mě bálo. Ale samozřejmě já jsem je objala a řekla jsem, že nejsem opravdový čert. Samozřejmě, že ne. A všichni byli moc hodní, takže jsem si nikoho do pekla vzít nemusela. 3 nejlepší dárky z minulých let. Takže... Jakoby za mě, já nevím, jestli to byl úplně můj nejlepší, protože jsem byla hodně malá, to mi bylo tak půl roku, ale
co já jsem viděla z fotek, tak jsem dostala takový úplně nádherný, jak se tomu říká, když jsem byla prostě malinký miminko, tak takový houpací, prostě bylo to mega hezký, byla tam strašně taková fluffy jako dečka, fluffy polštářek, k tomu jsem dostala plný jakože koš plných plišáčků, takový lahvičky a za mě, teda podle mě v té době, to byl můj nejoblíbenější dárek. Potom jsem dostala z Paříže takovou obří sadu, ale fakt jako obrovitánskou. A tam byla každá Disney postava a každá Disney vlastně princezna a bylo to mega super. A bylo to fakt jako obří, bylo to vyšší než já, to jsem dostala tak, když mi byly 4 a to úplně nádherný, mega super. No a teďkon, když budu mluvit, jakože někde jako teďkon třeba před 2 rokem, dostala jsem takovou pokladničku, která byla celá růžová a bylo to prasátko, takže takhle a to se mi prostě mega moc líbilo. Nevím proč, já vím, že jsem divná. Tak, jdem dál. Další otázka zní. Zní. Ty už tady žádnou otázku nemáš. Jo, aha, oni mi vypadly. Je. Mám tady takhle 2, takže bohužel už jen 2 poslední. To nevadí. Tak jo, takže. Předposlední otázka zní. Radši dárky dostáváš nebo dáváš? Sice je to prostě super pocit, když nějaký dárek dostaneš a prostě dostaneš to, co si přeješ. Ale zase na druhou stranu potom je super, když vidíš toho druhého člověka radost, že vlastně se třeba do toho dárku trefil, takže já radši dárky dávám. Tak jo. Poslední, nejposlednější, nejposlednější otázka zní. Co jíte na pekle? Ne, kecám, na Vánoce. Takže, na Vánoce jíme, děláme bramborový salát vždycky, potom samozřejmě rodiče, babi a děda si dají. Ne, to není punč, to je takový to, jak se tam nalije prosecco nebo víno, do toho se dá kandovaný ovoce. Prostě víte, co myslím. No, to prostě chápte. No a děláme řízky hlavně, že ten bramborový salát. No a cukrový samozřejmě a tak. A ještě si občas dáváme různý chlebičky. A samozřejmě jednohubky a to už ale jasný. Takže ještě předtím, než skončíme, tak jsem vám chtěla ukázat můj mega hezký tričko, jakože koukejte, jo. To je úplně mega, mega hezký. A to asi pod kolenky, úplně topovka. No tak, užijte si svátky a všechno nejlepší do nového roku. Takže my se vidíme při dalším díle. Pa, pa! Vítej v Kiary světě.